Vážení diváci, vítám vás u poslední etapy výluky ve Vršovicích. Tentokrát je taková malinká, nenápadná. Dotkla se jenom 4 zastávek a 17 linek. Vyloučený úsek byl tentokrát vybrán velice povedeně mezi Čechovým náměstím a Kubánským náměstím a všechny pravidelné tramvajové linky byly ukončeny právě tady na Čechově náměstí. 22 a její posilová čtyřka byly ukončeny v zastávce na Čechově náměstí, potom manipulačně čekají dole ve Vršovické ulici a nástupní mají za rohem v Minské ulici. Naopak 7 a 13, které přijeli od nádraží Vršovice, jsou tady ukončeny jenom polookružně, takže to tady jenom projedou se zastávkou na Čechově náměstí a potom se rovnou vrací zpátky do Vršovic. Jediný háček je v tom, že to zrovna dneska zcela výjimečně jezdí jinak, takže si případně jich divných věcí nevšímejte a berte mou sdělené informace jako pravdivé. Kromě toho Čechovo náměstí taky polookružně projíždí autobus X7, který potom pokračuje na Kubánské náměstí a slouží jako náhradní autobusová doprava. Zastávka Kohinoor je zřízená spolu s pravidelnými autobusovými linkama, akorát je z nějakých nepochopitelných důvodů přesunutá tady dopředu. Díky tomu, že zdejší tramvajová zastávka už skoro hotová, si můžeme všimnout, že jsou nový nástupiště hodně vysoký. Všimli jsme si, že jsou tady už i kostry zastávkových přístřešků, který nemají výplňový skla, ale už mají reklamu. Tentokrát se trochu přemýšlelo i nad vizuálním vzhledem a zvolilo se tady černý zábradlí a dokonce i černý sloupy. Následující zastávka Slávie už je taky hotová, dokonce i včetně křižovatky, která když se rekonstruovala během té výluky před několika týdnama, tak to vytvořilo zácpy autobusu v podstatě až Poželivskýho. Sloupy jsou zase černý, akorát zábradlí je jiný než na předchozí zastávce, tentokrát takový střížkový. Většina trati bude zatravněná a vypadá to hezky už od začátku díky tady těm kotoučům trávy. Poslední rekonstruovanou zastávkou je Kubánské náměstí směr Průběžná. A věřte tomu nebo ne, zase je tu tady to černý zábradlí. Výstupní X7 je umístěná v zastávce označený červeným sloupkem a autobus se potom už jenom obrátí do protisměru ulice a zastaví na manipulační zastávce. Nástupní pro náhradní autobusovou dopravu je jenom kousíček za výstupní pro tramvaj, která byla dokonce ještě posunutá do půlky nástupiště, asi proto, aby to měli cestující ještě blíž. Tady na té straně jezdí naopak jenom výlukové linky. Je to 32 jako náhrada za 22 a 37 jako náhrada za 7. Ještě zajímavější jsou ale opatření v noční dopravě, protože tady jako náhrada jezdí tramvajové linky 65 a 67. A to je, vážení diváci, všechno. Ta výluka je pravděpodobně zajímavější, než by člověk čekal, a stejně tak ta trať bude potom hezčí, než by člověk čekal. A stejně tak budu rád, pokud napíšete nějaký zajímavý komentář, budete naše video sdílet nebo náš kanál odebírat. Ahoj!
směr Bílá Hora. Zastávka Vršovické náměstí.